Já nemohu říct, že by mě ten úspěch zamotal hlavu, ten úspěch mě těšil. A myslím, že když se dívám na kapitoly nebo na ten celý život, tak opravdu to největší uspokojení z toho úspěchu bylo právě ty první roky po příchodu do Rakouska, kde se na vás dívají tak jaksi kriticky a vy musíte opravdu jenom svoji osobností a tím, co umíte, to všechno překonat a stát se vlastně potom oblíbeným a uznávaným člověkem. Tak to mě asi nejvíc těšilo.